Zdravím všechny faninky a fanoušky dobrého fotbalu. Dnes se vám představí to nejlepší a nejdražší, co je v současné době ve fotbalovém světě k vidění a taky ke slyšení. I za týden náš tým je připraven. Hej! Zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, jen ten vyhrává. Obrančená nás si pozor dej, rychlá klička a seš ztracenej. Yeah.
nechte být.